Teď vám ukážu, jak spí ježci přes den, když jsou dva v domečku. Všimněte si, jak jsou zahrabaní a dokonce mají i ve vchodu naházené listí. Tak nějak budou spát přes zimu. Teď samozřejmě spí jenom přes den a k večeru se vyhrabou a vylezou ven. U domečku nebudu raději mluvit, protože by se mohli vzbudit.